Lane 1, Sweden. Lane 2, Denmark. Lane 3, Ukraine. Lane 4, Serbia. Lane 5, Poland. Lane 6, Hungary. Lane 7, Belarus. Lane 8, Russia. And lane 9, Romania. Odstartované semifinále. K2 ženy do 23 let na 500 metrů. V drahách číslo 4, 5 a 6 nejsilnější posádky podle papírových výsledků. Srbky minulý rok na 500 do 23 let brali stříbrnou medaili. Polky potom byly úspěšné v juniorských kategoriích. A stejně tak Maďarky, které v roce 2017 jako juniorky na 500 zvítězily. From junior category to category under 23 women K2 for 500 meters, and it will be time for the split number one. Belarus first position after 250 meters, second place for Serbia in the line number four, and Ukraine in the line number three. This is position after first part of this final A for category K2. Belarus in the line number seven, Livazeta Vilková and Uladislava Skrihanova still on the first position, and we can see big fight about second and third place. Serbia in the line number four and Ukraine in the line number three. Serbia very good because they finished last year on the silver position, right now in the line number four, and a very good position for the left and for the right side, and now it could be very, very tight. 4 and 7, and the ladies from Serbia going to the first or second position. So unofficially Hungary, Serbia and Russia. So please, we have to wait for the official result, because it was really, really tight in this final A for category and for different lines. So Serbia, Hungary and team on the third position. So we will see, and it was really great. Že mohli jsme právě sledovat velice těsný dojezd kajakářek na debl kajacích. Bude se tam rozhodovat opravdu o špičky a o setiny. Souboj mezi Maďarkami a Srbkami, na který si opravdu budeme muset počkat, jak rozhodčí vyhodnotí výsledek závodu a samozřejmě také, jak dopadne převážení lodí, jestli je vše v pořádku. Pro nás ale teď už důležitý závod, pokud to vezmu z pohledu českého fanouška, který právě teď sedí na tribuně, ale třeba i sleduje přímý přenos na internetu, protože nás čeká finále A kategorie K4 junioři na 500 metrů. Na dráze číslo 7 pojede český čtyřkajak ve složení Josef Záhora. Vsadila 10. místo, takže je už teď jasné, že si kluci oproti minulému roku polepší.